anketní otázce jsme se vás ptali, jestli budete zvyšovat nějaké daně. Se zvyšováním daní určitě počítá sociální demokracie a KSČM, Piráti a Starostové spíš ne, ostatní určitě ne. Pane Fialo, ve vašem případě to bylo úplně jasné ne, sami ale vládnout nejspíš nebudete. Jste ochotní v zájmu vytvoření funkční vládní koalice ustoupit v téhle věci? Ne, my jsme přesvědčeni, že není možné zvyšovat daně, že to ani není potřeba. A ten problém, a to je potřeba lidem říct, není na té příjmové stránce rozpočtu, je na té výdajové. A tam je potřeba šetřit na státu. Když budeme mít ekonomický růst kolem 4%, a to je ten nejstřízlivější odhad ekonomických expertů, tak je to 80 miliard korun navíc. Ale s těmi penězi stát musí nakládat rozumně. Proto je potřeba skrotit tu výdajovou stránku rozpočtu, což je nějakých 100 miliard korun. V žádném případě nebudeme zvyšovat daně. Ani v zájmu vytvoření koalice, která by mohla vládnout? Já doufám, že budeme vytvářet koalici s takovými stranami, které daně zvyšovat nechtějí. My dokonce chceme zavést institut daňové brzdy, který bude zaručovat lidem, že se jim ta celková daňová zátěž prostě nemůže zvýšit.